J.K. Doravsky, Člověk dobývá Himálaj, část 8. A co dál? Po 32 letech úsilí dosáhla 11. výprava vytouženého cíle světového horozectví, který byl zaplacen životy 14 lidí. Hantova výprava vděčí za svůj úspěch souhře mnoha přízivých okolností, které se pokusíme uvést bez snahy po zachování pořadí jejich důležitosti. Všechny totiž byly pro vítězství nezbytné. Přispěli k němu. Namáhavá práce deseti předchozích výprav, desítek alpinistů a stovek nosičů, kteří se zasloužili o pozvolné rozřešení problém i v ristu. Šťastná náhoda v podobě příznivého počasí před Monzunem a zvláště dva výjimečně dobré dny rozhodujícího náporu. Vysoká alpinistická kvalifikace členů náporových skupin, vynikající kolektivní práce družstva horolezců a nosičů, znamenitá příprava, vybavení a organizace, dokonalé vedení a konečně správné použití kyslíku v širokém směru. Hilarimu a Tenzingovi dopřál osud, aby položili poslední kámen na stavbě budované rukama tolika lidí. Jejich nezištná námaha byla bohužel pošpiněna senzacechtivou a podle společ... a podle spole... závistivou společností tam dole. Byli zavlečeni nebo došlo k pokusům zavléc jej do víru nacionalistických vášní, špinavých novinářských tánic a to, čí noha se první dotkla vrcholku hory, kdo z nich má lepší lezeckou techniku, je-li ten nepálec nebo in, int, proč ten dostal vyšší vyznamenání v Nepálu a onen v Anglii a tak dále. Korunou všeho byla nadstiútrhačná brožura, která dokazovala, že si všechno vymysleli Britové, že Tenzing byl podplacen a že ve skutečnosti nikdo na vrchol nevystoupil. Ale i tyto očividné hlouposti a derebáctví jsou jedním z důkazů velikosti a významu prvovýstupu na vrcholek světa na jeho třetí pól. Je to v historii horolectví jedinečná, nejmohutnější a nejdalekosáhlejší událost, která již nemůže být ničím zastíněna. Neboť je a bude jedna jediná nejvyšší hora na světě a pouze jednou na ní člověk může stanout poprvé. Hillary a Tenzing byli ti vyvolení. Museli toho být hodni, Zkušenosti, které je z celé skupiny uchazečů vyčlenili, jsou totiž příliš tvrdé, než aby jimi mohl proklouznout nějaký klikař nehodný técti. Když však listujeme v historii dobývání Ivristu, přesvědčíme se, že bylo několik lidí, kteří mají větší zásluhu o rozřešení tohoto problému. Zdůraznili jsme již na jiném místě výjimečnou úlohu Meloryho. Všimněme si dále Finše nejstaršího a nejhorlivějšího propagátora užití kyslíku. Jeho důvody si snad nezískaly uznání, ale jejich plnou oprávněnost dokázala až vítězná výprava. Vzpomeňme na Nortna a Smise. První roku 1924, druhý roku 1933 vystoupili sami, bez kyslíku tak vysoko jako dosud nikdo. Uvěď mě konečně Šiptna, jednoho z nejlepších znalců Ivristu, Účastníka pěti výprav, vlastního objevitele jižní cesty, cesty vítězné. Dějina k dobití i v dějinách dobytí Ivristu se krásně odráží vrozená lidská touha po nejvyšších cílech. Touha povznést se v každém oboru působnosti výš a výš ke stále větší dokonalosti a síle. Každé pokolení přitom buduje na předcházejících úspěších. A přestože tato. Souha nejednou končí individuální katastrofou, vznikají nové šiky bojovníků, které jdou nezatržitelně vpřed ke konečnému vítězství. Nicméně při zprávě o dobití Ivristu pocítil každý horolezec, kromě nadšení, také trochu smutku. V louby duše každý, podobně jako Melory, radoval se z neskaleného třpitu, z nezmenšené slávy a z nepokořeného majestátu Čomoloumi. A hle, opět se rozplynula legenda o nepřemožitelné hoře. Je dobytí Ibristu, které je největší událostí v horoledzeství, zároveň i největším výkonem v této oblasti? Na tuto otázku je těžká odpověď. Natolik to totiž záleží na individuálních faktorech, tkvících v každém lidském úspěchu natolik přitom mají na tento názor vliv subjektivní představy. Jak ocenit, je větší výkon Hillary, Hillaryho a Tenzinga, nebo samotáře Hermana Bůla, který bez pomoci kyslíku dobyl velmi těžký Nanga Parbát a vydržel při sestupu celou noc stát na úzké skalní polici. A třeba přece jen vedou italští vůdcové Achille Compagnoni a Lino Lanchedeli, kteří přesto, že vyčerpali kyslík, dokázali vystoupit na Čogorý, jinak anglicky K2, a nezalekli se nebezpečného nočního sestupu. I kdybychom řekli, že Hilaryho a Tenzingu v čin je doposud rekordem, tak je jasné, že může být překonán, protože i největší mr mistr si musí říci, že po něm přijdou lepší. Nesmíme se také domnívat, že dobytím nejvyšší hory na země kouly byl problém Ivristu definitivně vyřešen, definitivně a bez zbytku. Již nyní se vynožují a nabízejí dva úkoly, o nich se horolezectví jistě pokusí. Jeden, to je pokus o výstup bez použití kyslíku. Je takový výstup opravdu možný? Pro horolezectví to není bezvýznamná otázka. Kyslík přece je, podle názoru některých, jakoby umělým usnadněním výstupu. Druhý úkol to je tibetská cesta. Má snad být zavržena, přestože vede tak blízko vrcholku? Horolezectví jde neúmorně po své cestě k cílům, kterým říká problémy. Dějiny učí, že nikdy nedochází k jejich vyčerpání, právě naopak. Každý rozřešený problém rodí nové, další. Také dosažení cíle tak vysokého, jako je Nejvyšší hora světa, uzavírá sice jistou epochu v v Nejvyšších horách, ale zároveň otvírá novou, jistě neméně velkolepou. Post-Scriptum. <kly> Další pokračování horlezeckých dějin i v listu na sebe nedalo dlouho čekat. Hlavní úloha připadla nyní těm nejpovolanějším švýcarům. Švajcerische Stiftung für Alpin Forschungen rozhodla se vydat již roku 1954 novou výpravu vyslat na Everest. Zakrátko začaly svědomité přípravy, ale mužstvo bylo vybráno až roku 1955. Tentokrát bylo sestaveno ze, ze středisek v Curychu a v Bernu, a byly do něho začleněny sehrané a zpřátelné kolektivy horolezců. Vůdcem se stal Albert Egler, Albert 43-letý advokát. Členy výpravy pak Wolfgang Diel, zástupce vedoucího, doktor Hans Grimm, Hans Rudolf von Guten, Eduard Lloyd Hall, to byl lékař výpravy, Fritz Luchsinger, Jürg Marmet, Ernst Ries jediný účastník předchozích výprav. Dále pak Adolf Reist, Ernst Schmidt a jako vědec glaciolog Fritz Müller. Nemusíme zdůrazňovat, že výzbroj byla pečlivě vybrána podle himálajských úspěchů a zkušeností. Za to však stojí za zmínku, že švýcaři použili kyslíkových přístrojů francouzské konstrukce, vyznačující se malou váhou, jen 6,6 kg sláví na 1000 litrů plynu. Výprava se soustředila v Jainagaru, poslední železniční stanici na nepálské hranici, kde čekali šarpové. V jejich čele byl sardár Pasang dava láma a ve více než 30 členem mužstvu byli mnozí slavní tygři, mimo jiné Dava Tenzing, Anulu, Ang Nima, Pasang Bútár II, Ang Norbu a Ank Temba. K výpravě se také připojil nepálský styčný důstojník Prachant Man Singh Pradhán. Ne 3. března roku 1956 se vydali na třítýdenní pochod transportující napříč náklad napříč nížinou terají na 22 vozech tažených voly a pak v horském terénu na zádech 350 nosičů. Dne 22. března rozbila výprava tábor nedaleko kláštera Tiang Jak údobí aklimatizace, tak prvou fázi horské akce velmi zkomplikovaly nemoci. Luxinger prodělal těžký zápas lepého střeva hned v Tiang a dychl zánět plic v hlavním táboře. Naštěstí se oba úplně uzdravili. Za to pasang dava láma, který se nakazil tropickou úplavicí, musel být odnesen z tábora 3 až do Namže Bázáru a ztratil příležitost vyrovnat se Tencingu Norkejovi. Povinnost Sardára převzal po něm dava Tencing a dostáli stejně skvěle, jako rok předtím při anglické výpravě na Kančenžangu. Egler nenapodobil slepě své předchůdce. Nezaložil základní tábor uprostřed ledovce Kumbu, nýbrž na jeho okrajové Moréně, podstatně výš. Rovněž zvětšil vzdálenosti mezi jednotlivými tábory, čím se zmenšil jejich počet. Tábor 3, založený v polovině dubna jako předsunutá základna, ležel o hodinu cesty výš než tábor čtyři dřívější výpravy. V té době bylo nádherné počasí, proto i prošlapávání cesty na ledovci Lhoce šlo rychle. A již 9. května založili Luchsinger a Schmid tábor 6 nad ledovcem na jižním sklonu kulminace žebra Ženevanů, ve výšce asi 7900 metrů. Úmyslně jej nezřídili na protější straně v jižním sedle, neboť měl být výhodným bodem pro zamýšlený nápor na lóce. Pak následovalo údoby Vánic a Vichrů. Zdálo se, že již nastal monzun a tak se náporové skupiny stáhly do předsunuté základny. Když se však 14. května počasí začalo zlepšovat, podnikli Luchsinger a Ries bleskový výpad korunovaní dobytím lhoce 8501 metrů, který popisujeme na jiném místě, bude to v kapitole 10. Zároveň pokračoval bez přerušení transport zásob nahoru. Dne 21. května přeneslo silné družstvo Eger, Marmet a Schmidt se šesti šarpy tábor 6 do jižního sedla, nedaleko široce rozmetaných trosek tří bývalých táborů. Šerpové mezi nimi nalezli mnoho vhodných věcí, ku příkladu petrolejový primus, který mohli i hned použít. Příštího dne, 22. května, je počasí velice nestálé. A tak šerpové nemají chutít nahoru se šmitem a marmetem, kteří tvoří prvé náporové družstvo. Teprve po vypsání zvláštní prémie 50 rupií na hlavu se hlásí čtyři dobrovolníci: Anulu a Pasang Butar, staří známí z Jižního sedla, a nováčci Danorbu a Panorbu. Nastupuje šestka, která kromě kysíkových aparátů nese asi 70 kg výzbroje. Pozdě odpoledne dospěli do výše 8400 metrů kde postavili stan tábora 7. Noc náporové dvojice Mermet Schmidt byla velmi zlá. Zuřil vítr, který pomalu, ale vytrvale zasypával stan sněhem. Schmidt se probudil v noci polorozdrcený závějí a poloudušený. Marmet se stěží vydrápal ven a stálo ho mnoho času a námahy, než odkopal stan a uvolnil druha stísně. Navíc vznikly v potahu stanu trhliny, jimiž sníh pronikal dovnitř, zasypával spací pytle a pohřbival potraviny a kuchyňské náčiní. Ráno 23. května nemůže být ani řeči o vaření. Přípravy k odchodu trvají přesně 4 hodiny. Marmet a Schmidt odcházejí tedy pozdě, až v 8 hodin 30 minut, a užívají na lačný zaludek pouze pro po dvou pastilkách povzbuzujícího přípravku stimulán. Výstup jim však jde docela dobře. Kysíkové soupravy fungují dokonale a počasí se lepší z hodiny na hodinu. Když ve 12 hodin vystupuji na jižní předrchol, řeje slunce tak, že se sebe schodí kapokové větrovky. Vrcholový hřeben má převisy ještě mohutnější a hrozivější než před třemi lety, ale sněhové podmínky jsou skvělé. Lesci se rychle dostávají pod 12 metrů šterbinu hřebene a překonávají ji s největší námahou, podobně jako jejich předchůdci. Další výstup už jim připadal velice lehký, na rozdíl od Hillaryho a Tenzinga. Zakrátko plně radosti a štěstí již také vystupují na vrcholek světa. Nesice jako první lidé, ale jako první Evropané. Při cestě dolů potkali Marmet a Schmidt u svého bivaku druhou dvojici, Guntena a Raista, kteří právě dorazili společně s Danorbujem a už uvolňovali sněhem zavátý stan. Musíme zdůraznit obrovský výkon mladého šarpy, který dvakrát po sobě dosáhl výšky 8400 metrů. Nyní ho vzali sebou Marmet a Schmidt, sestupující dolů. Než padl soumrak, dorazili bez příhod do tábora 6, kde na ně čekal Egler. Následujícího dne, 24. května, opakovali Gunten a Rice úspěšný výkon svých druhů. Dařilo se jim dokonce lépe, protože po špatném, studeném a bezesném bivaku byl ideálně krásný a bezvětrný den. 6.45 ráno vyrazili a na vrcholu byli již v 10 hodin. Zůstali na něm také dvě hodiny a to plnou hodinu bez kyslíkových masek. Nejpřekvapivější tempo však vyvinuli při sestupu. Za tři hodiny sestoupili 900 metrů dolů do jižního sedla. Přestože si vzali na sebe velký náklad, berouce cestou většinu výzbroje z bivaku. Důkaz neobyčejné fyzické kondice i dokonalosti kyslíkových souprav. V sedle potkali nové silné družstvo, které právě dorazilo z dola. Luchsinger, Lloydhold, Miller a Rice se šesti šerpy vynestli čerstvé zásoby. Byla tedy ještě možnost vyslat na Iverist další dvojici. Bylo to velké pokušení pro Eglera, jehož byl ochoten doprovázet Luchsinger. Avšak pocit zodpovědnosti vůdce ručícího za osm celé výpravy v něm zvítězil nad ctižádostí horolesce. Každou chvíli již hrozil příchod Monzunu a dvojnásobný výstup na vrcholek světa a dobytí čtvrté nejvyšší hory na zemi Lhoce bylo dostatečným úspěchem. Egler si řekl, nepřepínejme strunu. Není na srovnání výprav z roku 1952, 53 a 56 zřetelně vidět, jak se lidské možnosti rozšiřují. Hmm. Novou kapitolu v dějinách himalajismu je pod poznámka překladatele pod čarou při později povídání. Otvírá výprava čínských horolezců vedená Shi Changchunem, která se pokusila o dobytí nejvyšší hory světa na jaře roku 1960. Dne 19. března 1960 byl postaven základní tábor na ledovci východní Rongbuk. Členové výpravy prodělávali dlouhodobou aklimatizaci přímo na svazích Čomolungmi. Přitom zařizovali postupné, postupové tábory a přenášeli náklady stále blíže k vrcholu. Ne 20. května v 9.30 pekingského času vykročilo náporové družstvo z posledního tábora ve výši 8500 metrů. Výstupu se účastnili Liu Lienman, Man, Wang Fuchou, a Chuying a Tibetan Kongbu. Nebezpečný druhý výšvých vrcholu zdolal jako první vedoucí do družstva Liu Lienman, k další cestě však už neměl sílu. Ve výstupu tedy pokračovali pouze jeho tři druhové. Za soumraku byli teprve ve výšce 8700 metrů. Věděli, že cíle dosáhnou jen tehdy, Budouli pokračovat v cestě i v noci. Ve výšce 8830 metrů došel družstvu kyslík. Odložili kyslíkové soupravy a stoupali dále. Konečně ve 4 hodiny 20 minut pekingského času, dne 25. května 1960, dosáhli vrcholu. Zdrželi se tam jen čtvrt hodiny. Při sestupu jim Li Lienman nabídl zbytek ušeceného kyslíku. Ne 30. května byla již celá výprava v základním táboře. Vítězství čínských horolesců je tím cenější, že se jim podařilo vystoupit po severovýchodním hřebeni, na kterém předtím stroskotalo tolik himalajských výprav. Kapitola 6. Velehora nad ledovcem Baltoro. Druhá hora světa pásmu Karakorumu se angličtí topografové přiblížili od jihu v polovině 19. století. Začínali tehdy měřit vrcholy hor, aniž znali jejich názvy. Dávali jim tedy, podobně jako v Himalaji, orientační číselné názvy podle pořadí zaměřování. Karakorum 1, tedy K1, Karakorum 2, K2 a tak dále. K1 to první bylo. Své číslo K2 které se na dlouhá léta stalo jejím jménem, dostal naše hora od kapitána T.K. Montgomeryho, který je první zanesl do zeměměřického rastru již roku 1856. K úpatí hory dospěl po Baltoro jiný topograf, kapitán H.H. H. Goodwin Olsten roku 1861 a právě jemu děkujeme za první přehlednou mapu této horské oblasti. Trigonometrická měření byla prováděna z devíti vysokopoložených stanovišť od 4700 metrů do 5343 metrů vhodných po zaměřování, protože zmenšovala nepřesnosti způsobené lomem světelných paprsků. Výpočty kolísaly mezi 8591 a 1 metrem a 8619 metrů. Definitivně byla stanovena výška na 8611 metrů, což se rovná 28250 stopám, což vysunulo naši horu na druhé místo na světě před Kanchenjangu. Ta měří 8585 metrů a byla známá již dříve. Na rozdíl od Ivristu se o výšce k po desetiletí nepochybuje a je považována za nespornou. Protože místní název hory nebyl znám, vyskytly se pokusy pojmenovat ji anglicky. Nedařilo se to však a život postupně navrhovaných názvů jako Mount Vaugh nebo Mount Montgomery, byl tak krátký, že neměl ani čas proniknout do atlasu a dnes už si je nikdo nepamatuje. O něco déle se udržel název Mount Goodwin Austen, oficiální indickou kartografii pro označení hory nepřijatý. Za to se uchoval jeho název ledovce stékající k jihu Goodwin Austen Glacier, ledovec Goodwina Austena. Místní název, popravdě řečeno, byl hledán, ale nadarmo. navrhovaný název Dapsang byl, jak ukázala kontrola, chybný, protože okolní obyvatelé toto jméno neznali. A náhorní planina s podobným jménem Depsang leží 150 km dále na východ a nemá s horou nic společného. Zatím, jak v literatuře, tak v horolezecké praxi bylo stále užíváno číselné označení K2, anglicky vysloveno K2. Tolik výprav tam šlo, tak dlouho hovořili s místními obyvatelstvem o K2, až konečně místní horalé z kmene Balty, mluvící tibetským dialektem, sami tak začali horu nazývat. Změnili pouze trochu její jméno na keču, nebo keču kangri. Jméno lapidární, lehce vyslovitelné, tvarem podobné názům složených z jednoslabičných tibetských slov. Proniklo dokonce do literatury tohoto národa. Přesto však v meziválečných letech bylo lokální jméno vymyšleno. Nejvyšší horu pásma pojmenovali prostě Velkou horou, což v kašmírštině zní Lamba Pahár, a v jazyku baltý čogorí. Čogo, Velký a Rý hora. Protože hora leží na baltistánském území, ujal se druhý název. A zase tu máme příklad dvojího pojmenování Kejtů a Čogorí. Jsou užívány stejně často a jsou rovnoprávné. Čogorí. Druhá nejvyšší hora světa. Čtenáře bude zajímat, že tuto horu nezávisle na Angličanech objevil i polský cestovatel Bronislav Grabčevsky. Jako kapitán v ruských službách podnikl průzkumné cesty v Pamíru, Kaškárii a v čínském Turkestánu. Při jedné z nich v říjnu 1889 pronikl Grabčevsky daleko k pramenům řeky Šak, Šaksgam, nazývané také Opang a právě tam spatřil nádhernou horu, která se vypíná vysoko nad ostatní pásmo Himaláje, třpítíc se v slunci překrásnými ledovci. Grabčevsky provedl měření výšky hory, jehož výsledkem bylo číslo blížící se skutečnému, skutečnému číslu. Naměřil 28 000 stop, čili pouze ta, naměřil tu horu o 250 stopniší. Grabčevský měl v úmyslu dát objevené hoře název Hora Careviše Mikuláše na počest protektora a fundátora své výpravy. Neuskutečnilo se to pochopitelně, protože se ukázalo, že horu již dříve objevili a pojmenovali angličané právě na Kejtů. Čogorí leží v hlavním hřebení vysokého pásma Karakorumu, ve východní části hřebené Baltoro Mustak. Ční osaměle 600 až 1000 metrů nad úroveň ostatních vrcholů. Vděčí za to svému složení tvrdé růly, horniny, jež obzvlášť odolává větrání. Tvary hory jsou nápadné nezvyklou pravidelností a vznosností, očím pozorovatele se jeví jako nesymetrická pyramida, která má na východní straně takzvané rameno, část méně sráznou. 800 metrů pod vrcholem, pokrytou vysutým ledovcem. Hora hor, již se žádná jiná nemůže vyrovnat krásou, opěvuje jí D D D Renfurt. Chugory má dva hlavní řebeny, které jsou rozvodím. Jedním hřebenem spadají k severovýchodu do průsmyku Savoja, vysokého 6666 metrů a druhým severovýchodním směrem k Skian Kangri 7544 metry. Vymezují 4000 vysokou obrovskou, mimořádně sráznou stěnu severní, jeden z nejstrašlivějších horských srázů světa. Hřebeny spadající k ledovci Baltoro jsou vlastně pouhé strmé pilíře. Dva z nich, jež vedou od hlavního horního bazénu ledovce Savoja a od sedla v 6285 metrech mezi K2 a jeho malým souputníkem Amgel, ten jenom 6805 metrů, tvoří zcela nepřístupné skalní strže. Třetí řeben, jihovýchodní, spadá příkře ke Goodwin-Ostenu ledovci řadou řever, které nabízejí možnost výstupu. Vymezuje od jihu podvrcholové rameno, jež zaujímá méně strmým zledovatelým stupněm ve výši 7700 až 7900 metrů celou šířku východních svahů. Právě tam, jak se zdálo, ležel výchozí bod pro vrcholový nápor a zásadním problémem byl, jak uvádíme, výstup na rameno. Ze svahu Čogorí stékají tři ledovce. Severním směrem 20-kilometrový ledovec K2 do údolí řeky Šakskam. gudvin Ostenův ledovec obtéká východní a jižní svahy a když pak pohodí ledovec Savoja ze západních úbočí, splývá po 18 kilometrech dlouhé pouti s ledovcem Valtoro v široké ledové pláni Nazývané Concordia. Cíl příliš vysoký. Přestože přístup k Čogorý byl znám od roku 1861, právě ho popsal Goodwin Osten, vypravila se do této oblasti první expedice s úkoly čistě horoleckými pod vedením VM konveje až v roce 1892. Výprava se však o tuto horu nezajímala. Za to o deset let později vybrali si za svůj cíl evropští horolezci. Bylo to údobí vrcholného rozkvětu alpinismu bez vůdců. Na rozdíl od 19. století, kdy se ani nejlepší a nejzkušenější alpinisté neodvažovali těžkých výstupů bez místního vůdce Horala, vznikl na počátku 20. století typ samostatného lesce, který nejen nepotřeboval, ale přímo odmítal pomoc profesionála. K tomuto typu alpinistů patřil angličan Oscar Eckenstein, prosulý tím, že do ledovcové techniky zavedl moderní typ stoupacích želez a cepínu. A právě ten schromáždil roku 1902 skupinu skvělých horolesců několika národů, v níž byli rakušané Heinrich Pfannl a doktor Viktor Veselý, Švýcar, doktor Žil Žakot Gilarmot, Anvišan George Knaules, jakož i tiskový korespondent Elistr E. Crowley. Výprava byla zorganizována moderně, ale účastníci znali tak nedostatečně obtíže a podmínky v nejvyšších horách, že pláně, plány nutně musely být kusé. Členové výpravy neměli pražádné himalajské zkušenosti a vůbec si neuvědomili, že dobývání osmitisícových velikánů vyžaduje dlouhou přípravu cesty a stavbu mnoha postupných táborů, což je bez velehorských nosičů neproveditelné. 28. dubna nastoupila výprava pochod z města Nagar v Kašmírském podhoří. Překročila průsmyk v hlavním hřebení Vysokého Himáláje Zojidžila, ten průsmyk leží ve výši 3529 metrů, aby údolím řeky Dras a Indus dospěl 23. května do Skarda, když předtím urazila 300 km. Odtud bylo nutno ujít ještě 200 kilometrů k úpatí K2. První část cesty byla méně obtížná a tak už 5. června stanula karavana v Askole, posledním místě před ledovci a o dva dny později založila tábor v Pajidžu u čela ledovce Baltoro. Cesta po gigantické řece ledu není snadná. Na ploše mnoha kilometrů je v dolní části celý povrch pokryt morénovými zlomisky, pod nímž není vidět led. Je nutno neustále stoupat po hromadách volné suti překračovat četná korita vyhloubená vodami, které tekou ledovcem, klíčkovat mezi kamennými bloky morény. Po čtyřech takových etapách vkročila karavana na čistý led a ocitla se brzy na místě zvaném Doksam, odkud už je blízko na Konkordii a pak ostrým zákutem vlevo na ledovec Gudven Ostenův. Po dvou dalších dnech výstupu, bylo to 20. června, byla založena základna postupový tábor 10 ve výši 5710 metrů již v horním bazénu ledovce. Nad jeho strží, přímo uprostřed ledové řeky, ve stejné vzdálenosti od stěn K2 i Broad Peaku. Tento tábor byl bezpečný před lavinami, neustále padajícími ze srázných úbočí těchto hor. Mužstvo se v plném počtu sešlo až 27. června. Prvním úkolem bylo vyhlédnout nejvhodnější cestu pro nápor na štít. Proto vyrazili krauly, žilamort, pfanl a veseli na lyžích k sedlu, viditelnému nad ledovcem. Na sedlo samotné dorazil pouze vesely, který mu chtěl dát název Windy Cap, vět, Gap, větrné sedlo. Survey of India tento název nepřijala. Dnes se jmenuje Skiang La. Toto sedlo je ve výšce 6223 metrů. Oblídka svahu K2 přiměla optimisty, aby ustoupili od plánovaného výstupu žebru, po žebru jího východním přímo proti táboru 10, za to je vábil severovýchodní hřeben, který se jim zdál schůdnější. Tábor byl přenesen ještě výše, 11. ve výši 5928 metrů a byly zahájeny pokusy o výstup na hřeben. Možné byly pouze dvě cesty. Po žebru ústícím na kótu 6821 metrů nebo strmým žlebem dosedla na hřebení, přesně na východ od této kóty. Pfannl a Vesely se pokusili napřed o žleb. Ukázalo se však, že je pro ustavičně se valící kameny tak nebezpečný, že od výstupu na hřeben touto cestou upustili. Počasí bylo stále nepříznivé, a Vánice odřízli rakouskou dvojici na celý týden od nižšího tábora. Až 8. července se k ním připojili Krauli a Žilarmont. O dva dny později se pokusili Žilarmont a Veseli o slezení žebra. Po těžkém výstupu dospěli do výše 6600 metrů a vrátili se. Nikoli pro technické nesnáze, nýbrž pro příliš pomalé tempo, které musíme připsat nedostatečné aklimatizaci a s tím spojené vyčerpanosti. Pen a vesely se ještě nechtějí vzdát. Stěhují svůj tábor výš, ale veseli se vážně roznemůže. Doktor Žilarvoard se obává rozedmi plic a nařizuje okamžitě přestěhování pacienta daleko dolů. Transportu se ujímá přítel nemocného pfan zatímco ostající zbývající čtyři mají v úmyslu dále pokračovat v průzkumu. Avšak spolupráce mezi účastníky není uspokojující a také lehká chřipková epidemie, epidemie je donutí, aby činnost výpravy ukončili. Než 4. srpna opustili tábor na Goodwin, Goodwin Ostenové ledovci, aby volným pochodem s několikanásobným odpočinkem dorazili 19. srpna do Askoli. Průběh tohoto pokusu jasně dokazuje, jak obtížný je himalajský alpinism. Šest vynikajících alpinistů, schopných zvládnout nejtěžší alpské problémy, nejenže nenašlo přístup k nebetičné hoře, ale snad ani nedokázalo vystoupit na, nad její úpatí. Průzkum nepřinesl nic pro jejich pokračovatele a jediným výsledkem byl prvovýstup na Skiangala. Hlavním důvodem toho bylo, píše Dierenfurt, že dostatečně neznali Himalaj a proto si stanovili cíl příliš vysoký. Oba Rakušané si to sice v průběhu akce uvědomili a navrhli změnu plánu i nápor na Skiang Kangri, což byla hora vysoká 7544 metry, ale vůdce na to nepřistoupil. Škoda, jejich síly by na to byly stačily. Italové nalézají správnou cestu. O sedm let později, v roce 1909, stanuli alpinisté po druhé na úpatí K2. Ludvík Amadeo, kníže Abruský, chystal se původně na nejvyšší horu světa Mount Everest. Když nedostal svolení ke vstupu do Nepálu ani do Tibetu, obrátil se k druhé nejvyšší hoře na země kouli. Velké zkušenosti v pořádání výprav, jež získal v různých částech světa, využil k tomu, aby připravil nádherný horolezecký a vědecký podnik. V jeho mužstvu byli topograf Federico Negroto, lékař a geograf dr. Filippo de Filippi, slavný alpinista a fotograf Vittorio Sella, se svým asistentem Erminiem Botou. Alpinistické družstvo tvořili tři vůdcové z osady Cour-Maj-Cour Cour, Cour pod Mont Blancem. Josef Petigo, Alexis a Henry Brošerelové a čtyři horští nosiči Emilie Brošeler, Ernst Boro, Lorenzo, Lorenzo Petigo a Albert Savoye. Jako obytovatel a vedoucí transportu spolu působil angličan usedlý v Kašmíru A.C. Baines. Obrovská karavana 13 Evropanů a 360 kuliů založila dne 25. května přístupovou přísunovou základnu v Urdukasu po neobyčejně rychlém a úspěšném jednoměsíčním pochodu ze Srinagaru. Taktický plán Abruského knížete byl daleko modernější, než plán předcházející výpravy. Zřídil velký základní tábor na úpatí K2 ve výši 5300 metrů, odkud začal od 26. rozesílat systematické průzkumné hlídky, které měly získat podklady pro stanovení směru náporu. Kníže sám s Petigosem a Brocherelem objevil postraní západní ledovec, kterému dal své do rodové jméno Savoja. Západní srázy hory byly prohlášeny za nepřekročitelné. Zároveň A a E Brošelerovi, Baró a Savoy pronikli do horního kotle Gudven a Ostenova ledovce, aby se přesvědčili, že ani východními svahy nelze vést vrcholovou cestu. Za to Alexich Brošerel dokázal knížeti, že jedno ze žeber jihovýchodního řebene, čtvrté počítáno od západu, vypadá neobyčejně nadějně. Je vysoké asi 2000 metrů, ale zdá se, že na něm lze založit postupné tábory, což by umožňovalo dosáhnout ramene. Vrcholový blok sám vypadal neschůdně, ale nenalézali jinou cestu, jak se k němu přiblížit. Základnu tedy přestěhovali k, úpět k úpatí výhledu toho žebra do výše 5560 metrů, a pak se vůdcové po tři dny, mezi 30. květnem a 1. červnem, pokoušeli dorazit k červeným skalám, kde chtěli postavit stany pro příští tábor. Dnes nám připadá velmi divné, že se tak znamenití Italové nedovedli prodrat výš, než na 6000 metrů. Byli přece na správné cestě, která od té doby sloužila za vstupní bránu následovníkům a odkud byl také nakonec vrchol dobyt. Později proslavené abruské žebro je na své dolní části pouze středně obtížné a nemohlo být vážnou překážkou pro velmi schopné vůdce. Opět musíme předpokládat, že zásadní příčinou nezdaru byla tehdy podceňovaná nedostatečná aklimatizace ve velkých výškách. Kníže a bruský, odrazené neúspokojivými výsledky, správně pochopil, že při tak volném tempu nelze snít od vítěz o vítězství nad žebrem vysokým 2000 metrů. Rozhodl se, že zanechá pokusu o výstup na K2 a začal zkoumat okolní krajinu. Přenesl tábořiště na ledovec Savoja, odkud odešel 7.6. svůdci, přetraverzoval nebezpečné lavinové úbočí a vystoupil na těžce dostupné sedlo, které pojmenoval Sela Savoja. To sedlo leží ve výšce 6666 metrů. Z tohoto místa spatřil zcela nedostupné, nebezpečné a velkolepé srázy severní stěny K2. Nyní kníže rozhodl, velmi moudře, podniknout nápor na Skang Kangri. Pro spoždění zaviněné špatným počasím bylo Skang La, byl to druhý výstup, dosaženo až 24.6 a byl založen tábor na hřebeni nad tímto sedlem. Příštího dne dospěla výprava do výše 6600 metrů, ale tam ji zdržela nečekaná překážka, totiž široká a velmi hluboká štěrbina, přetínající celkem přístupný hřeben ledovcový a sněhový. Přes všechno úsilí se nepodařilo tuto překážku překročit. Museli se rozhodnout pro definitivní návrat. Po tomto neúspěchu zrušil kniže tábory pod K2, stáhl se na ledovec Baltoro a obrátil se k jeho jižním přítokům. Tam na východním řebenu Čogolísi, nazývané tehdy Bright Peak 7654 metrů vysoké, dosáhl krásného rekordu, vystupuje do výše 7500 metrů o čemž píšeme na jiném místě. Italská výprava přinesla fotogrametrickou mapu K2 v měřítku 1 ku 100 tisícům a zatím je nejnádhernější a v celém světě je známá svými proslulými záběry Vittoria Seli. Snad se bude zdát přímo neuvěřitelné, že při tak velkých technických pokrocích ve stavbě fotoaparátů a zdokonalení optiky nepovedlo se za posledních 50 let předstihnout celovi fotografie. Vysvětlit to může snad jenom skutečnost, že Sela dělal snímky na skleněných plotnách v formátu 18 x 24 cm. Měl nosiče a pomocníky, kteří za ním taková vřemena dopravovali. Je samozřejmé, že malý aparát nedosáhne takových výsledků jako deska velkého formátu. První americká expedice uplynulo téměř 30 let, než si lidé vzpomněli na K2. V té době navštívil okolí ledovce Baltoro mnoho výprav, ale alpinisté odrazeni zkušenostmi z let 1902 a 1909 se necítili dosti silní k zápasu s touto horou. Za to se jí věnovali topografové. Druhá italská výprava z roku 1929 pod vedením Aymona knížete ze Spoleta, to byl bratanec a bruského knížete, vypracovala mapu v měřítku 1 ku 25 tisícům a M. Spender, topograf tzv. Schenkskam Expedition z roku 1937 zmapoval severní stranu masívu. V roku 1938 se pod K2 objevují američané, kteří od té doby budou horu tvrdošině dobývat a nejvíce se zaslouží o to, že byla konečně poražena. Vedení výpravy, organizované po záštitou amerického horolezeckého klubu American Alpine Club, bylo svěřeno Charlesu Houstonovi, kteří mě, který měl, který již himalajské zkušenosti z angloamerické výpravy na Nanga Devi z roku 1936. Účastníky byli Richard Borsdell, spoludobyvatel Minsiang Kangar, ta byla vysoká, nebo je vysoká 7587 metrů v roce 1932, Robert Bates, William House a Paul, Paul Petzold, všichni vyzkoušení v nejtěžších vysokohorských výstupech v horách Aljašky, Britské Kolumbie a Mexiku. Jako styčný důstojník byl mu přidělen britský kapitán Streetfield. Byla to první výprava na K2, která disponovala šesti nosiči šarpy, což podstatně znásobilo možnosti založení horských táborů. Čita, Pemba Kitar, Pinjo Šarpa, Cering, Tendrup a Senem byly podřízení velení Pasanga Kikuliho, pokládaného za nejlepšího sardára té doby. Spolupracoval už na Kančenjance. Čtyřikrát celkem na Ivristu, Nanda Devi a Čomolhári a na Nanga Parbatu vyváze ze strašlivé katastrofy, katastrofy, i když s těžkými omrzlinami. Americká výprava byla lehká. Její náklad se podařilo omezit na 75 břemen pro kulie. Díky tomu bylo tempo pochodu velmi rychlé, a proto již po měsíci, dne 12. června, byl na Gudven Ostenově ledovci, na témže místě, kde stály stany abruského knížete, založen základní tábor. Američané italským zprávám nedůvěřovali a rozhodli se, že si je sami oběří. Houston a House proskoumali tedy západní stranu. Severozápadní hřeben se jim zdal přijatelný, za to však zledovatelý sráz pod sedlem Savoja byl v tak nepříznivém stavu, že od této cesty upustili. Pak se dvě družstva pustila do zkoumání východní strany. Houston Bates a Birdsdale pronikli pod Skiankla skja, House a Petzold na skalnatá úbočí Broad Peaku. Po zevrubné prohlídce terénu dalekohly se všichni shodli na tom, že, cesta, že na cestu k vrcholu se přece jen nejlépe hodí abruské žebro. Nicméně první zkušební nápor, vedený odtamtud, končí nezdarem. House a Houston uraží, urazí dolních 400 metrů, aniž narazí na skutečně obtíže, které by přesahovaly schopnosti šarpů, ale nemohou nalézt vhodné místo pro tábor. Vyvozují z toho dosti překvapující závěry. Posílejí další rozvědky od východu a od západu přestože se již dříve přesvědčili, že je nemožné vést tamtudy přijatelnou cestu na vrchol. Ani tentokrát nic nezískali, za to ztratili spousty času, který jim později chyběl. Načež se totiž definitivně vrátili k jeho východnímu žebru a založili pod ním tábor jedna, ve výšce 5400 metrů, ale bylo to již 1. července. Haus a Petzold podnikají výstup po ledovém svahu Žebra a konečně nalezají dobré tábořiště pro tábor 2 ve výšce 5880 metrů. Cesta k němu měla pouze dvě obtížnější místa, která bylo nutno zajistit lany. Po obsazení tohoto tábora 5. července, šli House a Petzold dál. Výstup byl nyní těžký a exponovaný. Vedl po zledovatelých nebezpečných plotnách. Aby jej učinili schůdným pro nosiče s nákladem, museli zatlouci mnoho skop a upevnit 300 metrů lan. To je stálo řadu dní těžké práce. Na kamenitém sedle, kde měl být rozbit tábor 3, byli s obrovskou námohou Vyzděny z volných bloků platformy podstany. Vrcholová skupina obsadila tento tábor až 10. 10.7. Houston, který měl málo lidí, zvolil si taktiku akcí v malých kolektive. Ve vrcholové skupině měla jít stále skupina horolezců, za ní další dva horolesci a tři šarpové, kteří zajišťovali cestu a přenášeli zásoby. Ostatní mužstvo se zdržovalo doleji, Věnovalo se topografickým pracím a podle potřeby přinášelo zásoby z dola. Ukázalo se, že je to taktika velmi správná. Z tábora 3 vedla cesta přímo vzhůru pod rolivém žebru, vršícím se stále výš. Brzy se ukázalo, že kameny schozené při zajišťování cesty padaly přímo na tábor číslo 3. Čirou náhodou se podařilo předejít ztrátám na lidských životech. Za to stany byly tak poškozeny, že se již nedali použít jako stálé bydliště. Od té doby sloužily pouze jako přechodné skladiště nákladů, jež bylo ostatně třeba chránit skladními, skalními plotnami před kamennými střelami, které svištěly po celý den. V souvislosti s tím byl tábor čtyři přestěhován do výše 6555 metrů.